28°C, ale fouká vítr a celkem jsou tady velké vlny. Teď stojím před naší hotelovou pláží. Existuje tady velice jednoduchá rezervace slunečníků. Za slunečníky se neplatí, ale existuje takzvaná povinná konzumace. V první řadě byste měli skonzumovat za 15 euro za celý den, ve druhé řadě za 10 euro a třetí, čtvrtá a pátá řada je už na každém, kolik utratí za jídlo nebo pití, ale není to povinné. Hotelem Sunshine. Tentokrát jsme si objednali hotel jen se snídaní. Tady ten prostor, který vidíte, tak tady se snídá a samozřejmě i večer pijí drinky. Nejezdí tady auta, kolem nás tady vlastně pod hotelem probíhá promenáda a přímo naproti je plážová restaurace, samozřejmě, kde si lidé objednávají jak obědy, tak večeře, kousíček zatím už slunečníky a moře. Díváte na náš bar, který je otevřený od 10 hodin do půlnoci. Skamary Beach na ostrově Santorini, Zdeňka Kárná.